tyjo, co to je? Dobrý to bylo, Bimbo, výborný. Já si dva nášu, protože jsem právě. Já bude fakt vidět odešlet, tyjo. Všude bude to hotovej. To je strašný, no. Představ si, že budeš koukat na Pražský hrad a tady ti bude čumět nějaká hlava, tyjo. Ty tam nechceš? No nechci, ale hele, to je fakt jak stejně jako s tím Švejnarem, tyhle. Opravdu, že jo, vole. Když se nese někdo, vole, pět, tyhle. Já chci chobotnici na letní. Já nevím. To je opravdu jak se Švejnarem. Tenhle ten kapec, v životě nedostal přichází, V životě co nedělal v Čechách? Nebyl v Čechách. Ale jako Švejnar taky, ale byl v zahraničí celou dobu. Vůbec, jak si chobotnici. Mě Morgan neukazují ten Že ty nejdřív to schválej, jako jo, bude to tam stát a pak si bereme smysl, ne, nebude to tak. To si vysral, ty vole, to je fakt zmrt. Budu aspoň mluvit jako ty, Bimbo. No, to budeme 3 už. Náhodou proč si to kdyby večer jako... Tady v postele, víš? Abych jako na bed. Jednou. Bude tam hafec. No? Jo, vím nějakou flašku, vole. A to budou plivat tady, už tam dojdem. Tak jako jo, já ti ho máš jeden dva. A ne, to jsou tepláky společenský. Že jo? Vím, ale na to šlo Právě jasno, to podle toho společenský tepláky, říkám po celou dobu. ten zip jako, tady. Zlatý no, Big Boss. S diamantem, jako no. Snoop Dogg třeba. Počkej, natočme nějakou značku. Tady. Nevím, co to je, to... Ne, to je Martin, jo. Sadíš se? No vidíš to, jako mám taky značku jížku, jste někdo tady vás schoval, tady mám jako, rozumíš ty, kamaráde. Hejbej se, David. Ježiš, ty seš retard. To je speciální technologie. Otoč tu botu. Ty máš buratek? A to je jenom to, to je jenom... Natáčíme značky, počkej. A kde je zbytek? Je Káča? Ale oni jdou prý až na... Cože jdou? Cože má na to vyburcoval. A jo, ty jsi tomu řecla? Počkej na Beče, To je prostě na hovno. Jo, je to dobrý, jo. Víš, jak na tebe myslím, jo. Já vím, tyva. Oni sice nebyl, ale... Já byl na jedno. Kolik je nebus? Haková, ne? Ta ulice. Hakova? Halkova ne. A počkat, co to má být za ulici? Co to má být za ulici? Hory ne, točím. Bimbo, náš hotel. Natoč si zasněžený paverky. Hej, vyzumuj hruši. Hej, gej, buď tam chvilku. A dloubej se v nose. Ať to vidíme. Jak se dloubej už. Ale tě je vyzumovaný, jo. Nebo ukaž zadek. Suchéři, jdem. Hora, hoba. Tomu děláme toaletu nahoře. Na to nebyl. Ale tak já jsem prostě... Co ne? Je, a všichni, je. Jo,
natáčíme. Ne, vole. Tak koukej. Něco tušej. Vím, už je tohle zbělej v tom paparazzi. No, ty jo. Co je? Tady to děláš. Slyšel jsem jí pochválila, už se odvolal. Tady tak to se nějak nehlásí, co? Vedle, že? Ten čop takovej stejný vlastně. Se tím nějak nehlásí, ale vůbec. Čeká na tebe. Asi jo. Jak se otáčí, To je v tom zeleném koliku, co? to se bude otáčí. To jsou nějaký jenky, ale... Koukej na hlavu, podle mě už tušej. Co? Já si myslím, že ty tušej úplně. Neví, tak viděj kam. Tak to je jedno, ale... Já jsem taky pěkná, ty vole. Zamávejte někdo. Tyhle, neboj stráp, tyhle to dítě. Dělej, hele, já držím tu kameru, aby se netřepala. Dělej, gej. Tyhle, vy jste strabě. Jsou fakt pěkný, jak se mohli sejít takhle pěkný holky, ta blondý je fakt pěkná. A určitě jdou pro nějaký tlustý Jsou to nohy. Češky, ne? To nejsou Češky. Jo. To vypadá jak ta první bear Áďa, vole, kdyby měla malý vlasy. Hej, to nemůže být Němky, kdyby byly tlustý. Tak To budou Němky, no právě, víš co. Nějaký zesou. To nemám už. Jí šoupil nějaký mikrofonek. Kolem který vidím hodit tam na zemi. Hej, tak já budu jen. To nenápadně, že jsem hudná. Hej, ty naše? A jeden? Zboží, má nějaký zboží, něco tahá. Kdo jde se mnou? Říkal, že má. Ty kriminální kodu s tebou, vole. Jak se tak postavil, já si taky dám. Co jsi tam dal? Ale Pečo, jdeš s náma? Tondovi nějak nechutná. Není to božkov? Ne, a mudzenka, to je moja. Dobrá, ty vole. Není to boží. Ještě jedno něco? Ani to nepoznáš. Ale máš na vodilinným autu. Jo. A pak si To jste opravdu moc hodný. My jsme se sami báli. Ale trestanče, než si bacha, abych jsem končil před. Davide, otoč se, ať vidím všechno, je. děláš jako video na maturitní ples, jo? Já ho Jak si taky tak boují, tak nebyl zápis. Tak já budu kopat. To se dělají od toho. Marka ještě nemáme. Janu taky ne. Marka ještě ne. Ahoj. Jak se máš? Já